Hokejisti Detvy vykorčuľovali na ľad ako prvý tým Tipsport ligy. Český tréner Jozef Turek mal niekoľko hráčov k dispozícii už 3. júla. Tak my sme vlastne sa po sezóne rozdeli a nebola tady spoločná letní príprava. Každý měl buď svoje kondiční trenéry, anebo si dělali sami. Samozřejmě tak využili jsme toho, že už tady je let. A tak už jsme to zahájili ještě o týden vlastně dříve než minulou sezonu. Bylo nás tu 10, jsme na prvním tréninku včera, jsme začali tredu. A budou se postupně vlastně i některý přijedou v pátek, v sobotu z dovolenky. Takže toho 8. nás zase bude už víc. A předpokládám, že koncem toho týdne, okolo toho 17. už budeme jako v plné síle. Podpoliansky tým musí smerom k novej sezóne riešiť odchody niekoľkých opôr. Odešlo nám do zráčů, ako v obrane hlavne. Odešiel Betker, Kuklev a byl Sladok. Kapitán vlastne, to je veľká stráta, ale skončila mu smlouva a rozhodce chtěl trošku změnu, tak uvidíme. Samozřejmě ty náhrady nějaký tady máme, spíš mladé hráče. Ještě jsou v jednání Janis Andersons, přišel samozřejmě Marek Páč na zkoušku, nebo uvidíme, jak se bude jevit Marcel Hlaváček, to je obrovský obránce, ale ty zkušenosti tam ještě přece nemá. Samozřejmě i další ještě, uvidíme, měl by se posunout už Golián samozřejmě i výkonnostně, už to vyzkoušel minulou sezonu. V útoku samozřejmě odešel Puliš, to je velká ztráta, to je 50 bodů. Přišel Jano Sýkora, odešel Martin Dialoga, samozřejmě uvidíme, jaká bude situace ještě ohledně Užaty Benského a Maroše Surovýho. Jinak samozřejmě některý hráči, co loni dostali šanci prvně jakoby v extralize stabilně, tak už by se zase měli posunout, ale my jsme udělali takové to maximum minulý rok. Ty hráči hráli na hranici svých možností, nikdo se nemůže myslet, když vidím, jak posilňují ostatní kluby, že to pojede samo, zase to bude těžká sezona pro nás obrovsky. A říkám, ty hráči, co odešli, jsou velký ztráty, ty, co přišli, některý jsou vynikající, některý jsou spíš mladý, neskušený a až po sezóně můžeme zhodnotit, jestli tyto hráči, co odešli, byli nahrazen nebo ne, teď je ještě brzo. Pokračovat by však mali brankář Roman Petrík či útočník Michal Murček. Plno hráčů tu měli životní sezóny, co se týká produktivity, dostali velkou šanci, měli by tady hrát u nás a měli by se postupně připojit. Odchodom Josefa Sládka se uvolnilo kapitánské C-čko, takže aj tuto pozici v týme musí trenér Turek nahradit. V hlavě to mám, většinou vždycky se to zvolí hráči, hlasuje se kabina, ale až bude plný kádr, až se udělá ta příprava, vlastně ta hrubá, tak potom, až se udělá ten kádr, ty 4-5 a nějaký hráči navíc, tak potom si sedneme, dáme lístečky a kabina si zvolí kapitána. Turek si velmi dobře uvědomuje, že čtvrtfinálový úspěch z minulé sezóny nepřijde opět jen tak sám od seba. Bude to moc těžký, říkám, jsme malinko oslabení, není to úplně taková tak ta síla, jako byla minulý rok, ale uvidíme. Jo, rozhodující je vždycky parta a samozřejmě musíme být zase velmi dobře připravený, co se týká po kondiční stránce. Musíme dohnat teď v tom 7 měsíci to, že někteří hráči samozřejmě trénovali, ale nebyli jsme po kopě dohromady, takže teď to musíme dát dohromady a my musíme vydržet prostě bruslit jako minulou sezonu s těma silnýma soupeřema. Samozřejmě takové ty situace, ty góly a taková ta šikovnost, to se nedá jako jenom tím tréninkem jakoby udělat, to už musí mít ty hráči v sobě. Aj v Detve by byli velmi rádi, keby k ním v nové sezóně zavítal Slovan. Ako to ale bude, se ještě uvidí. Trénoval ve Slovanu 2 sezóny v extralize juniorů. To je velký klub, že jo, to jako Sparta Slavie v Česku. Já jsem tam zažil vynikající podmínky. Mě tam nikdo nic jakoby nedlužil. Jo, když jsem odešel, tak já tam mám čistý stůl se Slovanem, takže já můžu mluvit jedině dobře ve Slovanu. A teď už situaci jsem sledoval, protože tam byl Robo Petrovický, který jsme spolu dělali v Trenčíně. A další hráči, který jsem i trénoval některý, nebo znal jsem tam ty lidi. Takže jsem to sledoval, ale vůbec nevím. Včera jsem to prvně viděl v televizi, nějaké vyjádření a tak dále, ale k tomu já nejsem kompetentní, vůbec nevím, jako, jak to tam je připraveno. A byl bych rád, kdyby Slovan hrál extraligu. Pan se vždycky, když jsem tam působil, tak jsem chodil na každý zápas.